Město představilo taktiku v boji proti sociálnímu vyloučení a za větší bezpečí. Sokolov postaví stan pro bezdomovce. Kulturní dům je vyprodán na celou plesovou sezonu. Chebská radnice připravila pro novináře speciální tiskovou konferenci na téma nepřizpůsobivých občanů. Z jednotlivých příspěvků byla patrná tendence k soustředěnému tlaku na problémové jednotlivce a pomoc těm ohroženým. Starosta Pavel Vanoušek ve své řeči uvedl příklady prevence a represe v boji proti sociálnímu vyloučení. Jako preventivní opatření považuje pracovní příležitosti. Vybudování průmyslového parku přineslo mimo jiné i pracovní místa, která nemají velké nároky na vzdělání. Ta nabídka tady existuje, samozřejmě jsme si vědomi toho, že ta nabídka není plně postačující, protože některá tradiční povolání, která ty osoby s nízkou kvalifikací vykonávaly, jako byly pomocné práce ve stavebnictví, v zemědělství, tak tam dneska bohužel byly vytlačeni zahraničními dělníky. Je potřeba podporovat vzdělávání, protože bez toho se těžko jedinec na trhu práce uplatňuje. Integrace probíhá i v oblasti volného času. Příkladem mohou být aktivity v Karlově ulici. Město chce zlepšit i sociální práci a komunitní plánování. V průběhu 5 let by se mělo do této oblasti dostat 25 milionů korun na podporu sociálních aktivit. Chtěli bychom i zlepšit práci našeho sociálního odboru, a to tak, že by probíhala šetření v jednotlivých rodinách, kde by naši pracovníci zjišťovali, v jakých podmínkách tito lidé bydlí, jaké jsou zdroje jejich příjmů, jaké mají zásadní problémy, a samozřejmě by se jim snažili i kvalifikovaně poradit. Na tiskovce byly vyjmenovány lokality, kde jsou problémy největší. Dříve to bývala známá Volkerova ulice, ale tam už zůstalo jen pár posledních nájemníků. Ti ostatní se odstěhovali jinam, často na sídliště Zlatý vrch. Jsou to lokality na Zlatém vrchu, ulice Kviaduktu a ulice Dvořákova, kde žije opravdu poměrně dosti rodin. Bylo tam vytipováno asi 30 rodin, z toho 10 rodin je tedy v bytech města. Sociálně ohrožené rodiny ale žijí i v jiných částech města. Je to třeba na Starém městě, Růžová ulice, Růžový kopeček, Kamenná ulice, ale i v centru města Evropská ulice a další. Celkové počty sociálně ohrožených se dají jen odhadnout, přesná čísla nejsou. Je to jenom odhad, víme asi, kolik je rodin v těch jednotlivých ulicích, bydlištích, ale odhadujeme, že to je přes tisíc osob. Druhou oblastí je represe. Zde dochází k větší koordinaci jednotlivých složek a zpřísňování podmínek. Jako příklad je možné uvést pronájmy obecních bytů. Nově se za zdroj příjmu nepovažují sociální dávky. Podle vedení města je celá problematika běh na dlouhou trať, které je potřeba se věnovat soustavně. Zároveň jsou podnikány konkrétní kroky k řešení problémů. Cestou je spolupráce jednotlivých odborů města, městské i státní policie a úřadu práce. Nejdříve se provedla analýza a monitoring situace. Ten monitoring je z větší části hotov, tam jsme se zaměřili vlastně na to, aby jsme sehnali nebo dali dohromady seznam lidí, kteří jsou nějakým způsobem evidováni na městě, ať už z pozice dlužníků nebo tím, že jsou třeba s nima problémy s posíláním žáků do školy, že prostě porušují tenhle tu povinnost, a nebo třeba například jsou někde v evidenci městské policie za nějakou výtržnost nebo za třeba zneužívání vlastně sociálních dávek tím, že chodí někam do heren a prostě tam hrajou, že byli prostě při nějakých kontrolách přichyceni, a s těmito lidma budeme teďka pracovat. Ze zhruba tisícovky sociálně ohrožených osob se více než 100 dostalo do hledáčku města a dalších institucí. Jsou to ti, kteří způsobují výtržnosti a různé problémy. Máme jmenovitě vytipované lidi, kteří toto způsobují. V případě problémů se mohou lidé obracet na městskou policii. Toho využívají ve stále větší míře. Využívají k tomu především tísňovou linku. Velmi často jsou to desítky oznámení denně. Za měsíc je to zhruba 500 volání nebo 500 výjezdů na volání, těch volání je mnohem víc, to je několik tisíc volání za měsíc. Počet oznámení se zvyšuje o víkendu a v nočních hodinách. Ve všední dny to bývá podobné, ale meziročně počet telefonátů stoupá. S tím se zvyšuje i počet výjezdů strážníků. Je tam nárůst v několika stovkách výjezdů každý rok.
Loni jich bylo necelých 5 000, letos se to blíží k 6 000, odhadujeme. Aby se předešlo některým problémům, působí u městské policie několik měsíců koordinátoři z řad nezaměstnaných. Platí je úřad práce, byli v jeho evidenci jako nezaměstnaní a město je má k dispozici zdarma. Tyto osoby mají za úkol městské policii pomáhat pohybovat se po městě a v případě, že někde vidí nějaké rizikové chování nebo nějaký rizikový jev, tak by měli městskou policii upozornit. Ne, měli, ale musí městskou policii upozornit. Oni sami zákroky dělat nemohou. Koordinátoři se osvědčili například u dětských hřišť, kam se stahovaly party výrostků. Máme zkušenost, že pokud se tam postaví tento pracovník veřejné služby, takže za chvíli to teda jako ty dotyčné přestane bavit a odejdou tam odtaď, takže svůj účel to určitě plní. Jedním z velmi důležitých bodů v boji proti sociálnímu vyčlenění má být i připravovaná vyhláška. Ta by měla být jednoduchá a schválit ji může již brzy zastupitelstvo města. Měla by vlastně postihnout i některé restaurační zařízení, která mají v sobě herní automaty. To znamená, že tam se stanoví doba do zavírání maximálně v 19 hodin. To znamená, že vlastně pro tu noční činnost, která může v sobě skýtat vlastně prostituci nebo prodej drog nebo nějaký jiný nelegální obchod, tak ta by vlastně v podstatě tomuto zavírací dobou mělo ustat a pak jsme zvědaví, kam se nám to přesune jinam, ale už v každém případě to budeme mít pod kontrolou. Zákaz bude, pokud projde hlasováním, plošný. Zařízení si bude muset vybrat, zda zavírací doba bude v 19 hodin, anebo zruší veškeré výherní automaty. K provozování je ve vyhlášce z června letošního roku vyčleněna pouze lokalita na Svatém kříži. Bezdomovci v Sokolově možná budou mít tuto zimu jistotu, že se mají kde skrýt před mrazem i v noci. Dosud hledali úkryt na nejrůznějších místech, odkud je policie vyháněla. Rada doporučila zastupitelstvu schválit peníze jak na nákup vojenského stanu, tak i na provoz po dobu 3 měsíců v celkové výši 220 000 korun. Stan by měl být umístěn v areálu Bohemia vedle objektu pomoci v nouzi, který slouží jako denní stacionář, takže by to bylo nedaleko od sebe a budeme spolupracovat s pomocí v nouzi. Pokud návrh projde zastupitelstvem, tak ve vyhřívaném stanu bude celkem 16 lůžek. Bezdomovci tuto službu velmi vítají. Ano, jo, tak to bude lepší. A na všechno. Nízkoprahové denní centrum slouží bezdomovcům jen přes den. Mohou se tam umýt a strávit odpoledne, ale večer nastane problém, kam jít. Přespávají proto, kde se dá. Tak třeba pod mostem nebo do křovy a tak podle toho. Tam si do policajti a vždycky nám dělali jen z toho. Jo? A jsme tady měli barak nahoře. Jo, a oni nás řekli, nás chytli už 4 jsme byli nejsem a vyhodili nás ven. K dispozici je také azylový dům ve čtvrti Schönwert. Ale tento azylový dům je samozřejmě plný a navíc ne všichni bezdomovci tyto služby chtějí využít, protože tam je povinnost, aby nebyli v podnapilém stavu a ti to jakoby méně přizpůsobiví bezdomovci nám pak lezou do různých věžových domů, do areálu nemocnice a městská policie a státní policie je pak zvána, aby tyto občany vyhazovala ven a samozřejmě, když je venku minus 15, minus 20 stupňů, tak hrozí nebezpečí jejich umrznutí. Proto jsme připravili tyto polní podmínky, které by měly sloužit těmto těžším případům. Stanová ubytovna bude mít provozní řád, ale ne tak přísný jako v azylovém domě. Otevřeno bude od 20 hodin do 8 rána. Kvůli bezpečnosti bude mít obsluha ubytovny i mobilní detektor kovů. Zapovězeny jsou zbraně, drogy, cigarety, ale i domácí mazlíčci. Město zaplatí i mobilní WC. Evidujeme v případě Sokolova asi 30 až 40 bezdomovců. Budeme upřednostňovat ty, kteří jsou trvale hlášeny k pobytu ve městě Sokolov. Takže proto si myslíme, že těch 16 lůžek bude dostačovat. Ubytovaní budou mít ubytovací kartu a záznamy budou vedeny v ubytovací knize. Karlovarský kraj se stal už podruhé cílem pracovní cesty významného českého politika.
Po prezidentu Václavu Klausovi tady byl druhý nejvyšší ústavní činitel, předseda Senátu parlamentu České republiky Milan Štěch. Spolu s hejtmanem kraje Josefem Novotným navštívili různá místa regionu a hovořili o současném stavu. Samozřejmě, že jsme mluvili o problémech tohoto kraje, o velké nezaměstnanosti, o tom, že tady nemáme stále silnici. On sám říkal ze své zkušenosti, jak se dostával z Prahy do Varů. Hejtman Novotný dále uvedl, že tento kraj potřebuje pomoc od vlády jako jeden ze 6 krajů, které jsou nejvíce postiženy z dob minulých. Příjemné překvapení podle zúčastněných naopak vyvolala návštěva Sokolovské nemocnice. Tak já mám ten dojem velmi dobrý. Samozřejmě, že tam zazněly hlasy zejména lékařů, primářů, sester, pracovníků. To znamená, on si to vyposlechl a musím říci, že po odjezdu sám mluvil o změně vlastního názoru, viděl, že ta nemocnice se pohnula dopředu a zejména, že ty lidé, co tam pracují, mají nějakou vizi a jsou spokojenější. Určitě ten posun tam je, takže není to vždycky jenom otázka peněz. Téma úhrad lázeňské péče projednával hejtman Novotný s ministrem zdravotnictví na dlouho připravované schůzce v Praze. Ministerstvo zdravotnictví přišlo před časem s návrhem na změnu vyhlášky o úhradách za lázeňskou péči. Změna by znamenala krácení úhrad od pojišťoven pro lázně až o 50%, což by citelně zasáhlo lázeňská zařízení i pacienty. V lázeňství, příbuzných oborech a službách pracuje v našem kraji okolo 40 tisíc lidí. Tato místa by vyhláškou podle vedení kraje byla ohrožena. Minister slíbil, že zaprvé posune účinnost vyhlášky pro lázeňství, nebo pro tu část lázeňství, minimálně teda na půl roku, nebo na 1.7. A slíbil dále, že to snížení v žádném případě nebude 50% a že se bude pohybovat maximálně do částky 15%. Zástupci lázní ještě chtějí diskutovat o tom, jakých diagnóz se úspory v lázeňské péči dotknou. Kontrolní výbor města Chebu si prohlédl pokračující rekonstrukci kulturního domu Svoboda. V dokončovaném novém stánku kultury za 140 milionů korun panoval čilý ruch. V dalších dnech čekají stavbu poslední úpravy v interiéru. Do 10. prosince by mělo být kulturní nebo by mělo být kulturní centrum vybaveno veškerým nábytkem. 15. prosince by pak měla proběhnout kolaudace a někdy v tom dalším týdnu předání do užívání a samozřejmě pak Silvestra, což je to stěžejní datum, ke kterému všichni směřujeme, a to je slavnostní zahájení provozu. Přestože dům ještě není v provozu, zájem o jeho služby jsou podle Keblůška enormní. Ten zájem je opravdu velký, není jenom z Chebska, ale je z Karlovarského kraje, což nás samozřejmě těší, a ten nárůst je podle těch prvních propočtů, které máme, 200-300% nárůst zájmu o kulturu tady v Chebu. Zájemce lákají především solidně nastavené ceny pro nájmu a zázemí centra. Je to nejmodernější kulturní dům v Karlovarském kraji a zatím si stojíme, protože nabízí spoustu bočních sálů, nabízí dost kapacity hlavního sálu, má skvělé zázemí pro účinkující. Svoboda má vlastní zvuk i světla a tak nájemcům nevznikají další náklady. Provoz centra bude řídit tým lidí z produkčního centra Kamená. Novinkou je systém prodeje vstupenek přes internet. Výhody bezplatného pronájmu pro některé městské organizace zůstávají. Pro rozpočtové organizace města se de facto nic nemění, oni mají stále u nás pronájem zadarmo, protože tak nám to nařizuje vyhláška města Chebu, to znamená základní školy plus další příspěvkové organizace se na nás mohou obrátit, můžou se tady uspořádat akci, kterou chtějí. My samozřejmě budeme chtít jenom nezbytné provozní náklady na to, aby jsme tu akci zabezpečili, ale pronájem sálu mají oni zdarma. Nadcházející plesová sezona je již téměř vyprodána. Zrcadlový sál šel doslova na dračku. Zrcadlový sál, který bude sloužit k různým cvičením, aerobikům, zumbám a podobným věcem, tak ten je pronajat na celý rok. Ten rozvrh hodin je od nějaké druhé hodiny, od 14. hodiny až do večerních hodin úplně plný od pondělí do pátku. Samozřejmě může se stát, že někdo vypadne nebo že se nějaké místo uvolní, ale to nepředpokládáme. To znamená, využití zrcadlového sálu je téměř 100%.